první, jo? No. Tak jo. To druhá. Tady je kuchyň. Já vím. Aha. Pojďme. Ty píčo. Kam se bojím, že nás to spadne. Hej kámo, to je poprvé. Tam nejdem? Tam. Tam ale to tady namít nemůžeme. Tam vysí kámen. Jdeme. Tam nejdeme, tam to je. Když se jde Nikola koupit. To je z toho schoření. Nenatáčej hlavně nohy, jo? Zase natáčej. Hej, ale pojďte taky ne. Už to jenom já. Já jsem hnedka za to. To je až moc tma. Tam nejdem. Tady je schoření, protože tady by byl komín. Tam nejdem. Tam co to je? To je to byla mega, tady to tady musíme být literáta. Tomu bych, na to bych nesahal, to může být to, tady může být nějaký děláci. Já jsem nechci nic znamená. To byl jak nějaký sklep toho. Čekaj, ohni. Čekajte. Hej, já to vidím na Jo, to byl kameře. asi možná ten sklep, no. Hej, jdeme, ne? Ne, tam nejdem. Říkám si, Ale tady je strašně malý, tady nejsou ani schody, píčo. Ne, asi, tam nemáme tam. hej, tamhle vede cesta. Kde? Tamhle. Jo, jsou tam dveře. Vole, ale tady? Ty píčo. Tam bych asi nechodila. No, to je podle mě venek, protože tam je káčka, jak jsem viděla, tam, že se svítí, tam je, no, tam je zima, ty píčo, kurva. Zahrada byla lepší. Hej, tak tam byla zima, hej, tady je totální zima. Hej, holky, vemete ten telefon, prosím. Já jinak nevylezu. Nějaký lidi robí. Já bych tady stála. Nejdou. Já tady stála. Ještě vycházíme z toho. Z baráku, víš. Ale kam docela Ty máš špinavou prdel. Ne, hej, ale mě docela mrzí, že to nikam nevede, že Ne, jsme asi, že jsme se nemohli nahoru. podívat nahoru. To nebyly žádný schody. To podle mě bylo možná tam, jak je to schořený, že jo? No právě podle mě taky. Hej, ale mě to zajímá venku, nahoře, protože Mě taky, protože tam to je nejzajímavější dveře. No. A tam to ani není jako nějak spadnutí. Hej, mám tam hodit kládu svoji. No, že se jestli tam dohodíš. Já dohodím kládu. To se vůbec trefím spíš, tak čekaj. Tak čekaj, druhý pokus. Nečujej, Já mě čubila ta cípka. Cípne, do rána. Kámo, už dost! Hej, jestli se budeš třetí to netrefí, tak se posyp. Jako máš. Spadlo to? Nespadlo. Nespadlo. Čekej, tady bude ještě nějaká kláda, tam taky hodíme. Nebo nějaký kámen. No tak vole. Asi nějak Zkusíme to. A já to nedohodím, ne? Zkus. Říkám, že to nedohodím. Podívej to, ne, to nechci tahat. Tohle malinký. Nechtěl jsem klásky, potom tam jsou nějaký klády. Házejte, já to budu natáčet, víš co? Blízko, ale. Ale kousek to bylo. Já to zkusím taky. Já to nemám, nevím, Hej, jdeme už pak do té zahrady. Hej, můžu to zkusit, holky. Jo. Natáčet, dejte. Auto. Piči. Můžeš. Podrž klasek. Kládu. Kamo. Co dělej? Ty jsi byl takový kousek. Já jdu na posled. Já půjdu taky potom, když se netrefí. Jdu odsud.
Ok, já to potom taky zkusím klidně. Do piču! Čekat! Pojďte nepalo. Neposlat. Ok. Pojďte ještě naposled. Pojďme na zahradu, jo? Já to něco rozbila. Hej, to Nějaký bylo sklo. To bylo sklo na zemi. Teď jdem na zahradu, Bobby. Ale hodila jsem to tam. Tam musím já tam můžu být nějaký pán a ten pes. Jaký pán? Nemám. Protože, že on tady, on sem přichodí. On sem přichodí na to, se koukat. Se psem. Nevím, asi krmit. Chodil jsem krmit psa. To vím. A co, kam ho můžu nakonec? Co to stát? Nevím, já ho můžu věci neviděla, jenom štěkám. Kam A byl připoutaný na řetězích, takže nevím. Takže to je lepší, že připrodaný. A kam se, když bude až moc uvažený? Ale pro ně tady chodí lidi, protože tam jsou to opaty. Jo? Hej, aha, tady. Co? Já jsem myslela, že se to dá dostat tam. Čekej. Nedá, to je to stejný. Jo, to je to stejný. A ta minule nebylo maska, jsem zjistila teďka. Koukej, vidíte, tady jsou odpadky. Co to je? Jdeme dál. A to nejsou odpadky od nového. Je, ale my to tady jedno nezadělali, takže se mi musí chodit. Nebo chodil. Jedno z toho. Ale že je tady i dříví. Hej, holky, tam jsme ani nebyli. To ono pokračuje. Ono, jak to bylo propadlý, že jo? To je propadlý, takže jsme... No ale tam už tak jsme mohli. No právě. Takže se tam ještě vrátíme. Holky, já se docela trochu bojím už. Yes. Tam je auto. Tam pokračuje. Ale tam plot. Tam mám to pokračuje. To je ještě tamhle něco. Hej, ale to byl musel být fakt velký dům, počkat. No, takže tady pokračuje. Ne, zase nohy tady dělá a řekla. Hej, tamhle holky něco je. Dvoje dva záchráně. Jdeme tam. Tam, aby se poslali, že tady nastartovalo auto. Hej, tam kádu. Tady nastartovalo auto. Tam jsou otevřený dveře. A tam taky co jsou. když to teďka je, vole, aby tady Jdeme tam. Jo. Bych se tam koukal, tak. Já tady zůstanu s tebou. Hej, co? Což tam ještě bude? Já nechci tam nějaký šokol. No, pojď sem se mnou. Já jsem nechci jít sama. A já nechci taky přijít tam. Hej, kdyby tady byl čokoliv, tak já ho můžu napíchnout. Tam se běž podívat, já jdu tam a tady pozor. Hej, pozor, tady už je teď spadnout, vole, pás. Píča. Ne, tam je voda. Tam to taky bude. Jo. Já se ale dostala do... Tady nic není. Jo, tam má jenom to seno. Čekej, seno si jako píču. Jo, seno. Tady někdo je, tady někdo chodí, protože proč by tam bylo do prdele seno, tak dlouho by tam nevydrželo. Se nevydrží tak dlouho, když se uschne. Ale jako už je dál, to už je hodně dlouho, co to tady schořelo. Možná už někdo chcípl a chodil tady třeba. Jo, a dala jsem seno, víš co? Ty pojďme ještě tam. Pozor, tam je díra, ale to musíme jít zase tudy, vole. Nemusíme, můžeme jít projít. No ale tak jak chceš prostě A já se taky. Bojím. Kamo, dál jsme ještě nebyli. Tak ty se taky neprorvem. Takže já co se tam tudy. To jsem neviděla, že by tak kláda, že jo. Bacha. Nikoho, pozor, tam je díra. Tudy se prorvem, holky. Hej, když tam byl Nikola, prostě to. My se tudy se prorvem. Tady taky. No tak když jsme spadnou, já jdu tudy. Prorveš se tam tudy? Jo.
Já musím... To taky to je lehký, protože tady za to tady to. To tady trošku nalámala. Ty píče, to jsi špinavá. Sorry. Je to pokračuje ta. Jo, pokračuje. Ty jsem od tebe zlobila. Pokračuje? Jo. A to vede tam. A to jsou odpadky, flašky. Ale to vede, že... To vedeš tomu stanu. Jdeme tudy za. Ale já jsem si dělala, tam píchla. Nezla do tohohle. No. Kudy? Sorry, jdeš Miky? Prolezeš tam. Moje Kláda. V pohodě? Ona říkala, moje Kláda. Ok, tak jsme to dostala pro kamera. Že mi tam. Tady bude otázka. Ok, ale jestli dostala jsem, ale to bude už dům. To neproto, mám to, jo, je to myslím. Jo. Holky, Co? já ztratila telefon. Ty vole. Čeho máš v ruce? Já měla ještě ten modrej. Ty pičo. Si děláš prdel. Nemáš ho v kapse? Ne, tady mám jenom jednu. Takže se to musíme vrátit. A nevypadlo, že jak si běhala. Jo, myslím, že jo. Ty pičo. No to... Jo. Rychle, projdeme to. No. A já to mám všechno právě. Tady je. A klid neměla? Ne, Dobrý. to už mám dlouho. Tak to Taky vole. já jsem ještě víc? Branka. To je moje hlaska. Hej, holka, ono tam ale bylo plot, takže on nemohl jít tam. Nám. Aby jakoby zase musím za to garáže. Moje Klára taky zmizla. Já si ho dělám. Dobrý, dobrý. Má se holky sednout. No. Kámo. Něco říká, něco psal o tom, že se to, ale já už si to nepamatuju. Tak on třeba ještě může žít, když ho tam někdo krmil, staral se. Co? Takže je to jako možný. Ale jako 10 to bylo strašně. 2 plus, ne? No to, že to je, vole. Já znám rád zlo, vole. Já taky. To Koho? je spolužák. Koho? Lukáš. Já taky, Lukáš. Ty vole, příjmení babáček. U nás Čihák. My tam říká, někdy mu tam říkám Čihák. Je mi teplo. Same. Já si sudávám Miky, no. Hej, kámo.
Já jsem se hrozně moc posrala, když jsem ztratila ten telefon. Piče. Chcete se jich podívat, jestli tam je ten pes. Jo. A kde moje Klára, prosím tě? Tady. Počkej, něco jde. No, dík, moje Klára, pojď sem. Ty jsi totiž schodila na mě. Promiň. Já jsem právě prohledovala telefon. Oh my baby boy. Já ty jsi na mě hodila, když jsme běželi po druhý zámek. Promiň. Mé nohami. Já už mě zima. Doufám, že nebudu mít jakože samý záběry zase takhle. No, taky doufám. Snažím se udělat jakože normální video. Jo. Nikolo. Ne, to si jo, ne? Kurá, protože mi to napichuje. Co jsi? Co to nedá? A tady je zámek. Nový zámek. A tady to taky nejde, že jo? A proč tam nejde? Jsem nechtěla, aby tam někdo chodil. Tady jsem někdo chodil furt. Jo, no jako. Je ty, vole. Tom. Jo. Fakt. To by byl v tom. A jak bys tam ten dostal? Oh my little baby boy. To. Jo. Já už se nebudu mít kapse. Mám telefon, já se ho dala sem radši. Já jsem ani třeba necítila, že mi padá. Tam, kde jsme byli, akorát z druhé strany. Tamhle je, tam leží, takový černý je. A jo. Hovno vidím. A jo. Jsme uvnitř, pojď si pro nás. Kulka. To je auto, moje. Říkám, kde ten pes. Není tam, jak jej to seno, nebyl tam. Ne. Kde schovaný. Ty kdyby si tady objevil. Bych se lekla. Pejsku, pojď si pro nás. Kdyby to objevil, aby objevil. No, to by dopadlo. Jdeme se kouknout, ne? Jdeme se projít. Ale tam je reálně žebří. A je docela novej. A 2 dokonce. Já víš, chtěla se projít takhle. Nevím, co tam je. Tam jsou ostatní baráky. Tam jsou ostatní baráky. Tam abych nedokázala jít vedle Já jo. Dokázala jít do vody. Tak jo. A nejlepší by bylo, víš co? Ale tam auto. Kláda.
Oh my little baby boy. Já také nemá Nikol. Hej, ale tady by mohl prolízt, kámo. A jo. Tady může prolízt. Ten foto? No. I že jakýkoliv. Že je větší, tak může se skrčit a prolízt. Tak to můžeme. Jdem se kouknout ještě do toho domu. Ty dveře. Za těmi dveřmi? No, mě zajímá, co tam je. Mě zajímá, co tam je. Stojí tam Nad záchod. dveřma. Sorry. Za jakýma dveřma? No, jak jsme tady tam dokoupili. Jo? Co? Jak jsme tam byli, jak jsi tam říkal, že tam nejdem. Nechci. Poješ. Hej, co jsem ten čekovat? Ty kdyby, hello, motherfucker. Mám kácek. Jo, ale byl agresivní na když to má hlídat. Co píšem? Toho nezabije. Toho děláš tím agresivního. Bude krvát. Já jsem musela zlomit páteř. Easy. To jsem zkoušela. Já jsem ho věděla. No, bys za náma tam šel, víš co, tamhle je to ještě. A jo, to mít už nemůžeme. Mám taky kládu. Kde máš mini kládu? Máme všechny klády a já mám svaz asi největší. Kde máš? Což nejmenší. A já hlavně budu potřebovat. Zkoušel, ale už byla 2. Absolutně. My jsme krásný čísla všechny. Za chvíli všem bude 12. Oh my little baby boy. Já budu zkoušet bouchat do toho půlku, jak jsem na obrázku. No, teď budu natáčet. Taky jsem se ale všimla. Jsem se taky první všimla nějaký boudy. A myslela, že to je něco, když to tam... A jo, to je bouda, to je pro králíky, vole, bouda. A jo. A jsme i králíky, víš co? Kanibaly. Ale proč by ten cápek, ne, to je jejich, tady začíná plot. Proč by ten cápek reálně nechával tady svýho psa a chodil jsem jenom jeho krmit? Tady začíná Nechápu. Tady začíná plot, že tahle to už je jejich a tahle to je ostatní. Oh. Tady to je jejich sen. Tady tam to je ostatní. Já my jsme tam dělali ty věci. To nevadí. Hej, já musím hodit do toho, mě zajímá, co tady je. Mám vždycky do toho hodit. Čekej, jdu k tobě. To vypadalo líp. Je to pravda. Musíš si také najít nějaký... Au! Hej, tady už musíme dělat všechno normálně. Já na ně. Nejdeš tam vidět, to je dobrý. Nemá. Aspoň. Mám hlad. Já také. Co je můj outfit? Ukážete. Mě zajímá, co si lidi budou myslet, že to je z nás nejstarší tady. Koho si myslíte, že řeknou? Tebe. A proč mě, vole? Jsi největší. Tak běž. To je druhá. Zima totální.
Dobrá. Tady, koukejte, jak je tady. Když jsem vlezeš, tady. Ne, asi Je tady. to hodně teplo. Tady druhá. Ukaž pro ní taká. Se vlastně... Je proč natáčím vůbec jenom já? Já jsem se lekla. Jak si děláš odrážedlo od toho mobu, tak koukej, já jsem se lekla, že někdo je za mnou. Au. Dobrý. Jsi dobrá, jako se dělala. Já jsem se zažala. Jo, jdeme. Dělej. A to celý ti. Díky zase. Díky, prosím tě. Díky, nemám svět. Tam už najdu, je mi tam zima, vole, do piči. Kámo, takže jste slyšeli nějakou tu ránu v té kuchyni. Jo. Já slyšela. Jdem se tam podívat. Já se nejdu chci zlomit do nohou, ale zase. Co? Jsem mi tam vykroutila noha. Ty píču, já jsem se lekla, že jaký týpek zase, vole. Já nevím, jestli mám zase špinavou prdel. Tady máš to. Nemáš. Dík. Dobrý. Je tam někdo se. Jdeš s námi? Jdeš? Niky. Co? Proč mi to dáváš? Protože budeš natáčet, to nejde. Proč nejdeš? Co ti je? Tak pojď aspoň k tomu oknu s náma. Na, kladu. Tam nechci skákat tam. Tak pojď s náma aspoň k tomu oknu jenom. Já jsem tam mám teďka všechny zabila. Nikoho je, Tak není to... do kuchyně, mě zajímá. Píhalky, Vácek si nám tak. Já mám. Ale jeden ještě. Ne, v pohodě, já budu mít natáčet. Běž, tak jo. Ty běž. Neběž? Neběž? Běž? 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 Ne, ty běž, ale. Holky jděte. Tak běž. Další mají přednost. Já tam asi nechci jít, hej, Bora. Já tam nechci jít, běž. Kam já nejdu sama? No říkám, vole, protože... Já sama nejdu tam. Ale co tam bouchlo? Kuchyňka a mě zajímá, jakoby, co tam je. Už jsme tam byli. Všechny nic není. Já jsem se koukala do té kuchyně. Je taky. Já ne. Byly tam otevřené ty věci a tam bylo poučené. Já mě chtěla podívat. Já se šáhala na poučení. A nechci tam jít sama. Já se nechci zabít. Nehle zima, vole. To je jo. Ty se bude červená, že vládě. No, abych řekla pravdu, tak něco To bude čokoladé. Ej. Já jdu podívat, abys toho. Proč? Potom mi to předáš, když půjdu. A já chci, aby to bylo natočený, já chci vědět. A dáš mi to dole. Tak jo. Já fakt nechci teď někdo prostě sám. Co? Chci jít někdo se mnou. Jdeme spolu? OK. Čekejte, já natáčím. Já budu natáčet. Dobrý. Budu vydat. Tak vážně jenom tohle? Aha. Já nejdám. Ty píče. Co je v tom? Letošem, co je v tom? Hovno. Ne. Jde.
psa nevidím. Tam to je prázdný. A to bylo prázdný? Ne, tam bylo nějaký random. Jděte more, kokoti. Piš, už. Na, Niky. To nechci. Vlak pojede. Nemá. Jdem. Vyšla už domů. Se najíst. Já taky mám. Ale my se vzpomíná ten kočák. Já mám ten, že jsem byla trošku potom neodvážná. Au! Musíte přiznat. A já ze začátku, že jsem šla první. Jo, přesně. Já byla minule. A to stačí. A jakože já jsem ještě šla první na zahradu tam. Jo, to taky no. Že všichni jsme byli odvážní. Jo, a jak jsem šla do té kuchyňky, ne? Kámo, já jsem se bála, že za mnou vyletí ten pes. Jak jsem že se dívala do toho okna, kámo. Tak jsem se bála, holky, máte tam i natočený cech, jak jde. Ok, dík. V jednom jsou prostě popadaný kamení střecha a obýtka a v druhém je obýtka.
Tam bydlela. A velký. Kdyby nevyhořel, tak bych tam šla bydlet. No to můžeš žít do teďka, jestli chceš. Ale jinak si platit to, abychom to udělali normální místo. Tak budeš bydlet v tom. Dokážeš sama za pár let. Já normálně to v tom to, upudíš a budeš tam. Já budu bez strechy. Jo. Ty budeš docela dlouho, ale to je jedno. A pak jsme měli jít na tu druhou stranu. Já vím. Já jsem vás tam chtěla domů, ale my jste nechtěli. Půjdem, ještě půjdem. Měli něco. Jo? Mě baví. Aby to bylo i dlouhejší, víš co? Já nemůžu se hrát, že tam ještě házet ty kameny. Já to mám natočený. A ještě že rozbila nějaký tam. Podle mě šlo. Taky jsem nešla. Jo, a tam u toho okna, jak jsme tam vstupovali, No. tak tam byl nějaký nejspíš čelníčko od auta. Takže to nešlo rozbít. Klasem. Protože Cápek tam měl rozmontované auto. Na zahradě tam bylo. To je tady by to zahradě, ale domů to bylo. Kde? To je tady by to zahradě. Chceš jí to říct? Co se nám stalo? Můžem. Tak jo, Nikol. My jsme šli ještě na domů, nedoprováděli. Jak nám? My jsme to dělali doopravdy. My jsme nedoprováděli a my jsme tam dělali, že jsme tam stopovali. My jsme chtěli jít a my jsme tam stopovali, jo. Cápek nám tam zastavil. Kam to bude? My jsme zdrhli, Cápek tam zastavil z jiné strany. Potom ho na hoši viděla a mě potom ještě potkala svého před školou mojí. A pak, když jsem tam jednou den čekala, když jsem v pátek, tak 10krát to byla její panáčka, ale tam stála. A taky potkala večer. Jo, a když jsem jí doprovodila domů, tak já jsem tam šla domů a pak jsem se koukala z okna a on tam stál kámo a mám i fotky. Říkala jsi to babině? Ne. Já mám mě se dostal po druhý. Taky už říkám, já jsem šla jednou ke kamošce. On zastavil tam byl Cápek a prostě otevřel dveře a měl v ruce bombonky, tak já jsem rychle zdrhala domů. A po druhý to bylo s kámoškou. On tam pak velký auto to bylo. On zastavil Cápek nějaké před náma. Otevřel dveře, rychle běžel a běžel za náma. To bylo hrozný, vole. A ten Cápek, když viděl pak moji mamku, tak raději pak řekl, že se do toho zdrhal. Taky se vyhráli dvakrát, kdo se No, mě to bylo poprvé. Mečík. Já jsem byla jenom trošku nervózní. Já jsem se lekla. Reálně, přesně to taky to, ani nic nejelo. Neviditelný vlak, víš co? Mrtvej. Duch. Mrtvej vlak, víš co? Duch vlaku. Já ještě natáčím vlastně. Ale tam byla ale zima. Tak jo. Takhle tam, že jsou studenní jezdí, že tam nikdo netopí. A ještě tam možná jsou nějaký duchové. To máme taky raketní, se tam ale když jsem někam strčila nohu, vole, nevím, kde to bylo, tak úplně mi zastudila noha. A pak jsem se tam koupala skoro. Už se nemůžu, tak řekla pravdu. Když jsme ještě běhali. A už jsem ztratila telefon. Ty vole, ale proč tam chodí lidi a já neměla vidíte. A pak tam na tebe, všechno máš v ruce, more. Tak ale já jsem dneska brala dva. Ale ta cápka na mě dělala, to mi neřekla, more. Jo, ta cápka na mě úplně čuměla tam jenom. Jo, na mě taky, protože já jsem vyšla jako první. No právě, ale... Na mě taky čuměla, ale... Tamhle. Nebo... Je tam nějaký luxusní dům, to nevím, piču. Já vím. Ty piču, jaký auto jede. Nevím. Muzika. Ty vole. Ale jde pomalu. Hej, on jede pomalu. Hej, tak... Jede pomalu. Já jsem pomalejší. Já to
klidně řekni na mě. Co tady jdeme, tak jdeme. Dobrý. Ale už jsme se ne, asi. What's next? No. Chceš taky? Chceš? Mě bolí srdce. Ne, musí dechat. Tak. Já si budu muset upravit pásek. Je to tam. A mě už teďka, aha, toto auto se rozpadá se líbí. Kde jsou vola? Nevím. Já jsem ráda, že... Tak ve 4. Já jsem ráda, že ještě nejsou. Veškerou otáčky. Jejda. Je. Cože? Tak veškerou otáčky. Já ani neviděl, že mi to brní. Venku, proč? Byl? Proč? Oh my little baby. A on tam není? Proč? A vy jdete do Elepotic? No ale to ne jako, je ti pojďte domů. Kopu jste něco? Teď milák, vole. On tam není děda. A slyšel jsi umít auto. Joda. Jo, on tam vlastně jel. Jo. Ona říkala, že já tam když jako když oni přejdu za ním. Takže budeme se minimálně byl u Joda. Jo, tak dobrý. Jak se? Ale je tak. Jestli by se ještě v obchodě. Aha. Jdeme na cestování.